Čau ty lidi, tady jsou další videa, jsem tady s Fotovackem. No tak zdravím, zdravím. MG Tomáškem. To jsem já! A nebude to kecavat Armin na video. Jo. Mě to jako máš nemůže... zaplý nahrávání? Jo, mám zaplý nahrávání. Tak a jdeme na to. Jdeme. Ne, neříkej to. Dobři, koukej se já na to, děti. Tady je jeden controller playa. Tady je druhý controller playa. Já jsem taky controller playa. A já taky jsem controller playa. Hele, rychle padněte na zbraň, jo. Hele, tak, pěkně. Na zemi. Pampa na zemi. Mě. Jožo, ty presaň klamáš. Kutelky. Tak, už mám dvě shotguny. Můžu klidně jednu jsi, darovat. To jsi oholerka. Oholera, tuto Freddy Fazbear. Hele, se. Ano? Jsi tam v pohodě? Přeju všem dobrou noc až na tebe, platoniku. Vidím tě, když spíš. Oh no! You will be sleeping bad and I will be there watch over you. Kam ty právě cituješ toho uvařenýho, toho boiled one, ne? Je už ještě tady musí pít jeden ze supadek. Kurva. Neříkej to. Koukej se na to, děti. Ne, ty jenom cituješ boiled one, ne? Toho týpečka, to z té creepy pasty. Dobrý zakecání, chvále. Počkej. Dobrý. Hele, je to tady naše hoši. Platoniku musíš. Pinch down, dance, dance. Zabírám se mu vždycky auto. OK. Bacha, jdou sem týpci. Jo, my. Jo, to jsou boti. My zatím vyplaskáme tady to. Tomáši, dělej. Tomáši, dělej. Shit on! Já nevím nic se skoupem. Ano, to se nevím. Já si chci vzít tyhle války, mně se líbí. Dance. Ne, počkej, ne. Ty vole, ne. Ty vole. Já jsem si zapojil mute licencovaný audio. Nerozumím. Licencovaný audio na videu. Autorský práva rovná se špatný nápad. Žlutej dolar. Rovná se žlutej dolar. To ne, kvůli tomu není žlutej dolar, ne? No, je to demonetizace za to, že vlastně... Ale není to. No, ono ti můžou dát copyright v track, jenom když se objeví trošičku hudba, jenom tak pár vteřin hudby do pozadí té hry. Heleme se, Captain America Shield, jo, a jestli najdete někoho, kdo má štít kapitána Ameriky. Počkej, jestli bude, mě bude mít štít kapitána Ameriky, tak mi ho dejte, protože já potřebuji usmít ten posraný quest s tím Doomem. Pinch dance, dance! Potom si nevšiml, já jsem tady trošku fajtil. OK, já jsem hodil svoje turbo frisbee mezi tím. Hodně dobrý. Jste došli hodně brzo. Oh, to je tenhle, to je můj oblíbený skop. Hej, počkej, pojď sem s tím. Sem s tím. Postříkám. Jsme super hrdinové, jo. Be happy. Hodně dobrý pátaníku. Děk. Děk, Mar. Hele, chtěl si dva kripli vládnu sám. Čau lidi do prdele, jak se máte? Shiton, jeden shiton. Kamo, to se dostala svině. Hotovo, a ještě třetí tady je tady třetí debil. Hádejte co? Olala. Shiton dostali. Tady neříkej ty vole, neříkej vole ty vole. Ty jsi asi něco šňupnul, co? Já už mám tu novou pikexu! Jej, já mám starvantku, zvyše! Co to? Svetovaný vacek.
fat what? Oh my god, controller player. Jo, počkej, já nastoupím. Počkej, ne! Zůstaň! Zůstaň! Já nastoupím. Hele, na kopec! Jdi na kopec, jdi na kopec, jdi na ten kopec, jdi na ten kopec, tam jsou ty psi. Bude humus. Tak, je tam týpek jeden. A jo. Crack? Ne, mrtvej kamaráde. Jeden má crack. A hele, on se brání dokonce. 50? Ale to není bot, tak má. To není bot, on umí stavět. No, kámo, já jsem ani skoro netrefil a už jsem mu dal nok. Kámo, no, dobře mi. Já se potřebuji rozdělit, borce. Chceš si to vzít na starost? Já bych to vzal, já bych jako dobro. Protože já jsem jako controller player. Platoniku, kde to je? Co? Kde to je? Ta motorov. Ne, to si vzal už. Tomáši? Tomáši. Pozor, jsou tady chlap. Já čekám, až Tomáš dechne a já mu potom vezmu tu motorov. Hele, na se. Nezvedej Tomáš, já se ani nevezmu tu motorov. Kámo, mě ty headshoty jdou. Tak mě zvedne. Já tak miluju ten scope právě, ten je strašně dobrý, ten termální scope. Ty vidíš doslova ve tmě. Doslova vidíš věci, které jsou strašně teplý. A hele, já vidím i tebe. Já si taky vidím bez. Můžeš přestat pičovat s tím posraným, s tou posranou motorovkou? Aha, ty psi, bacha. Tady dva a mají docela. Jeden dostal crack, jak kde byl? Jeden tady ježdí v palce. Ne, on mi za auto a ujíždí v něm, tak to má. To je fakt kontrola. Máš motorovku asi. Oh shit, dostal jsem přes piču. Pomocte, pojďte ke mně, ke mně hoši. Už jedu. Boha, rozlo vše za to. Jdete, sekejte ho, králíte ho. Ano, on měl jedno. Já jsem spoustoval. A já tě, už ještě nejdu. Leatherface si. A ještě není konec, hoši. Hej, už jede. Pozor. Už jede, jdeme ho uvařit. Pozor, tak to jede. jak už se na něho připravuje, ne? Jak už bude dát přes držku. Kam on je tak moc cooked. Ten týpek je až moc cooked. Ještě tady je třeba pod tím mostem. Jo. To je bez játokolej. Pojďte, jdem ho. Tomáši, vy máte tolik společných. 30? Trefa? 20? Ale neměl být vtip. A jedno. Jo, knock! Ty vyžírku skup. Kámo, já jsem dobrý jenom sniper na dálku. Pizza tak šel jenom pro kartu a hned ho šel dostat. Ne, to není reboot one, to je takový ten podělaný, však víš co. To je ten trezor. No, ale tady někdo rebootnul. Potřebuji náboje do AR. Nemá tady někdo medkit, prosím? Já nemám. Heleme se, medkit. Tomáši, naval to. Díky. Já jsem ti tady nabídnul. Nemáme nikdo medkit. Co pak, klid? Má jedno. Ten to jumpoval. To jumpoval, vole. On není mu nic. Kamo, chudák. Kamo, on je tak moc cooked. No, on spadnul. Už letím. On chtěl dolů. Je přidávat. Aha, to... Jo, to je bot, neboj. Dobrý. Tak zdarbo. Tady je něco co řešit. Kola, ne, ten byl můj, ty jsi ho chtěl, ten tvůj boom byl jeho, hele, co tady máte? Wolverinovi dráp je zvyše. Co to kurva je? Au. Můžu dělat? Pojďte mě hlpnout. Jo. Jo, jsou Halloween, this is Halloween. Zabočte vlevo. Teď zabočte vpravo. Rovně. Odbočte vlevo. Ani tro. Teď odbočte vlevo.
teď odbočte do hlavy. Jedu, jedu, kurva. Ne, můj tady ono je tam víc, ono je tam víc, bacha. Ono je tam víc, než jim bude. Ujíždějí, hajzláti! Tam kolik je v tom autě. Na jednom. Pomoc, přijde jenom. On je nejvíce uvařenej teďko. Tam ona na jedno, sápek vystoupil do mě. Sápek vystoupil do mě. Tak já tam rychle jedu, pojď. Bacha, nahoře někdo. Pozor, nahoře vlastně. Trek. Dobrý, Krek jeden hajzlát má, Krek, dostal. Je dead? Jeden je noklej nahoře. Já mám tak jedno, já mám tak jedno. Já mám málo shieldů. Mám minička. Ale ne, tyhle tři bastardi nám tady chyběli. Mě nelíbí. A hele, oni nás serou. Oh, oh shit. Oh shit, I dropped my wallet. I dropped my wallet. Come on. Hej Tomáši, mám k tobě jít? Já mám jedno míničko ještě. No já mám míničko, ale já mám bílý. Hele, dělej jeden je nokt. Jo, dělej, dělej, on je nahoře. Sestřelím ho. Dostal? Má krek? Má je dobrý, dead. Dobrý dead. Co má, co jsi dostal z něho? On to úplně. Nic. Ale hovno, určitě něco má, ty vole. Měli jsme zájem, to byl ten důvod. Oni měli tam ten revolver a ještě důmově rukavice, může si je vzít? My už máme vyhranou hru, to už se rozdíl. Vidím, jak letí, no. Dostal. Ale sakra, mě se laguju při takovýhle dálce. Tak kde jsou ty burani? Já jdu za nima na motor. Počkej vole, ať nevdechneš. Ne, tak až zdechne, já si potom z něho vezmu tu motorovku a nebudem, ne, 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 nebudem mít žádný killy. To pojď se mnou. Hele, týpek, týpek, týpek. Tady, dva týpci. A co já ti kvůli něm vezmu? Hele, dělej, dík ze strany. A kapum! Jde? Platoniku, my ti trošku taháme. Jo, jenom já jsem trošku zapadl tady. A kam padáš furt? Ne, jenom jsem zapadl, omylem. My jsme prostě profi, FNC je hráči. My jsme prostě FNC hráči, platoniku, tak no jo. Prostě... Hele, rychle, já mám ty Iron Manovy botičky. Hele, nese, tady týpek. Učině, ty budeš ten, tady si vyběrám, samozřejmě. Tady mám týpka jednoho, jo? A hele, tady je typek, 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 dělej, jeď. Má krek? Pomoc. Má jenom, pomoc mi. Dobrý, pomoc mi, pomoc mi. Díky. Dělej vacku. Díky Ježíši. Hleme se. Ne, já už mám lepší věci. Ježíš, tady je, tady já ten tak nenahradím. No. Tady je Cybertruck, pojďte ho dělej. Pojďte zničit ten Cybertruck, pojďte, dělejte. Jak vás bacám. Já vám slibu, že vás bacám. To je ten platoniku. Ale jdu mi ho čornu. Jdeme zbacat. Nejspíš. Mají hodně minus auta. Já třeba hraju hru Crossout a tam to je celkem taky o autech. Až na to, že si auto můžeš postavit sám. Kam to dáváme. Jo, hraješ to taky? Že je to sranda nikdy? Jako je. Epperdale. Bacha! Má krak jeden. Hej zlat. Letí bacha, Red letí Red pryč. Malý a pivo. Tam je, kolik mám. Kam s tím skoupem piču, piču střelím. Krek, no, já jsem zaplej.
Proč mítyky nemůžou... Proč mítyky nemůžou mít možnost si přidělat scope? Kamo! Dostal Patoniku, on jel a já jsem mu dal on na hlavy. Kam si s tím hovno, s tím hovno zastřelil. Podle střílejí tam ze zohra. Já vím právě. Ale jeden má krik. Ty mám tam na něj na lukě. Já mám něj zatím. Jestli chceš zdechnout, tak jo. Kámo, s tím skoupem piču střelím. Patoniku, ty jsi strašnej zprostá. Já bych v životě kudnal. Tyko, tady máš to. Tyko, ne, já nechci na piču, co to furt dovoluješ. Já pěrdolat, že být. A ještě najdou se s ním. Ty jsi jsou fajn, pomoc. Tak rychle, běžím tam s výbušnýma rukavicema. Tak, ukuchtím je. Oni docela dávají tu kampu. Dobře, rychle, můžeme jít pryč. Rychle pryč. Oni jdou pryč, hoši. Oni odletěli, pohoda. Braši, jdou pryč. To jsou 131. Kamo, se snažím... Já mám jedno. Já mám ty miníčka. Je celá skvada. No. Tady je. Aha, hlavička. Kam já jsem nejlepší? Ten. Gunslinger. Má jedno. Já jsem nejlepší kovboj, pistolník. Jdu na ně. Divokým... Nechoď tam, vole. Ne, a do něj nabourám, on má fakt jedno. Dobře. Do něj naletí. Tady je hodně. Oh shit, já jsem nevěděl, že ty rukavice mají takovej range. Jo, oni jsou nejlepší, já jsem to říkal. Bacha, a jedno ve vzduchu. A bacha bomba. Oni tam jsou nějak nastakovaný. Tam je tak pět. Jeden má crack. Já kdybych měl kámo něco na rotace, to jsou všichni mrtví. Jeden dostal taky crack. Já jsem tu pilu. Kámo, oni jsou strašně jednoduchý. Hahaha, dostal. Jo, ne. Ne, ne. Mana, mana. Tak kde je ten poslední, kde jsou ty poslední dva hajzlové? Poslední dva hráče. Tu kabel. Kamo, toho... Pod náma. Jo, pojďte mě tam zastavit a necháme... Jo. Ne, já je tam jdu hnedka zbušit. Ne, pojď, Patoniku, fakt bude sranda na video. Ale oni doslova můžou vylít z druhé strany, hej. Však běžte z druhé strany a zadělejte to z druhé strany. Ne, já je tam překvapím, Že nebo moc kam zdrží. A jo. Hele, čum. A kabum! Hele, tak se. Tak neboj, jo! Dali jsme to. Jeden si. Tak a tomu, co by bylo z dnešního videa všecko, já se sama loučím s těma nožma a zatím čus! Na shledanou!